Hodnotící posezení obce Baráčníků Třemošná, které se koná vždy na konci roku, proběhlo v sobotu 29. listopadu odpoledne u hasičů na Marii na Březových horách. Pane Richtáři, dnes máte hodnotící sezení Baráčníků. Řekněte nám o tom spolku něco. Tento spolek je pro udržení tradic české mluvy, oblíkání starých krojů a pro udržení staročeských zvyků. Takže snažíme se uchovat pro budoucí generaci zvyky a kroje a mluvu. A dneska máme hodnotící sezení, co znamená shrnutí celého roku našeho spolku za celý rok, co jsme všechno provedli, udělali a všechno se to tak nějak hodnotí. Během vašeho sezení jsem zaregistroval různé názvosloví. Řekněte nám, jak je váš spolek složen, z jakých funkcí? Náš spolek je složený z funkcí Richtář, co jsem já, což je vlastně vedoucí této skupiny. Další máme syndika, což je mluvčí, neboli zapisovatel, kronikář zároveň. Pak máme berní, což znamená hlídá nám účty. Pak dále máme slíděla účtu, to je kontrola berního, neboli kontroluje účty, jestli nám všechno sedí správně. A pak dále máme gratulační, což je tetička, která nám hlídá narozeniny, svátky všech našich členů a gratuluje jim zároveň. A to je tak nějak všechno. Jakou máte vlastně tradici, od kdy vlastně působíte? Tak naši tradici máme docela dlouhou, protože pocházíme z roku 1932, byl založený náš spolek. Já mám tu čest, že zakladatelem byl můj pradědeček, takže byl taky členem. A činnost celoroční máme takovou, že tetičky a sousedé poznávají okolí krásy Čech, takže po zámcích, hradech, poznávání okolních dalších spolků, vypomáháváme jim v tom, aby jsme byli v krojích, zúčastňujeme se různých průvodů, krojovaných. Přijímáte nové členy? Vítáme každého človíčka, který mezi nás přijde a který bude mít zájem o staročeštinu, naučit se zvyky, které byly a uchovávat je dál. A takže přijímáme každého člena, mladého, starého, kdo má prostě o to zájem.